Příroda je taky jedna velká tělocvična a děti si můžou v přírodě hrát se vším, co najdou. A my vám tady ukážeme, jak se hraje hra na kukačku. Tak, děcka, pojďte sem, ještě jednou to zkusím. Tak, Tereska je vevnitř. Je ptáček, který má svoje hnízdo a nechce tady žádný kukačí vajíčka. A my jsme dvě kukačky, kterým budeme vozit, nosit pořád zpátky ty vajíčka do toho hnízda, jo? Až řeknu start a pak spočítáme, jestli vyhrál ten ptáček uvnitř, anebo jestli vyhrály ty dvě kukačky zlobivý, jo? Připravit, pozor, teď. Tak, a když vidíš šišku, kterou mě tam Tereska odnesla, tak si odneseme rychle zpátky, Teresku. Můžeš házet i dvěma rukama, protože my budeme strašně šikovní. My budeme nosit jednu šišku, dvě šišky, tři šišky.